se mnou ve spojení už je bývalý předseda KDU ČSL a bývalý ministr zahraničí Cyril Svoboda. Dobrý večer. Dobrý večer. A také náš oblíbený politolog z Mikulova Lukáš Valeš. Dobrý večer i vám. Hezký večer i vám. Já začnu tématem, o kterém jsme před chvílí mluvili s panem Žáčkem a s panem Kotenem, a to téma je jasné. Čekáme na tiskovou konferenci Mariana Jurečky. My ten živý přenos, pokud se stane během našeho vysílání, samozřejmě přineseme divákům, ale jenom upozorním, že ta tisková konference měla už dávno začít. Toto je zhruba hodinové zpoždění. Pane Svobodo, dá se čekat nějaké překvapení? Čekáte nějaké překvapení? Já žádné překvapení nečekám. Očekávám, že vedení KDU-ČSL se postaví za svého předsedu. To, takhle se mi to jeví, že to dopadne, ale jestli se vedeš nějaká debata, budou nějaká doprovodná usnesení nebo něco podobného, to nevím, nejsem tam, takže nejsem účasten to jednání, takže to nemohu komentovat, proč se to protáhlo. Pane Valeši, co čekáte vy? Překvapení? Ne, já to myslím, že bude shoda, že překvapení to asi nebude. Tady bych s panem Svobodou souhlasil. Na druhou stranu je možná dobře, že to má zpoždění, protože to aspoň nastiňuje možnost, že ta vedení strany si je vědomo, že prostě pan Jurečka opravdu přestřelil, a nebýt to předseda strany jedné z koaličních stran, tak by asi ve vládě skončil. Takhle je to pro lidovce velmi obtížné, protože jednak je to předseda, jednak je to vicepremiér a navíc už by to byl za lidovou stranu třetí ministr, který by byl vyměněn, takže z té původní sestavy dnes byl kámen na kameni, a to je už i pro image lidové strany jako napováženou. Takže on sice asi bude podpořen, ale jak říkal Cyril Svoboda, možná tam budou nějaká doprovodná usnesení. Určitě se kolem toho vede intenzivní diskuze, která napovídá, jak už jsem řekl, o tom, že jsou lidovci vědomi, že je to průšvih. Mimo jiné, samozřejmě lidová strana teď musí být velmi citlivá, protože když se podíváme na průzkumy veřejného mínění, tak jsou to čísla jako 2, maximálně 3%. A do toho vám ještě přijde takovýhle skandál, dokonce symbolizovaný předsedou strany. Čili já se obávám, že lidová strana v těchto dnech možná, ale spíš už týdnech, měsících, hraje o tak závažnou věc, jako jsou podstatu své existence, a nejsem si jist, ať už se rozhodne jakkoliv, že ta trajektorie, to znamená na pověstné smetiště dějin, se dá ještě zastavit. Pane Svobodo, to byla velmi ostrá slova, ale když se zeptám vás jako člena KDU ČSL, přestože nejste členem toho celostátního výboru, který dnes jedná, co je větší problém? Ten večírek samotný, anebo komunikace pana ministra a předsedy strany po tom večírku, po té, co na to přišli novináři? Já vidím ten večírek jako, řekněme, osobní selhání, protože nikdo není osvobozen od rozhodnutí mezi dobrem a zlem. To je věcí pana ministra Mariana Jurečky, ať se rozhodne. Není možné toto rozhodnutí přenést na někoho jiného, říct, že ostatní za o mě rozhodli, abych buď zůstal nebo odešel. To zkrátka podle mě je výsostné rozhodnutí každého člověka, jedince, a od toho není Marian Jurečka osvobozen. Ale je to možná velká příležitost pro KDU ČSL, aby si uvědomila mnohem podstatnější záležitost, a to, co jsme teď mluvili před chvílí. To je otázka toho, že je tady dlouhodobý trend, a ten trend jasně říká, že KDU ČSL je dlouhodobě pod 5%. A možná, že tenhle ten příběh ukazuje, že veřejnost vidí nějak lidovou stranu a vidí i v této situaci, a je potřeba si vystoupit z bubliny a něco udělat. A podle mě jsou dvě varianty. Varianta první je, že se KDU čas rozhodne stát se definitivně součástí ODS, to znamená, že vznikne nějaká pevná trvalá frakce v ODS, nebo že vznikne něco jako spojení dvou stran, anebo osamostatnění, což je také cesta, ale nejhorší je to, co se vidíme dnes, že totiž se představa, že se věci vyvinou sami od sebe. To se nestane, takže podle mě možná se vede i vážná debata, co vůbec KDU ČSL dál, protože má-li se udržet jako parlamentní strana, tak musí udělat jeden z těch dvou kroků. Podle mě buď se napevno spojit s ODS, anebo druhá varianta, jít vlastní cestou potom znamená jako vážnou emancipaci.
Co vy byste podpořil, tedy, když se zeptám doplňující dotaz? Tak já jsem kandidoval podruhé na předsedu KDU ČSL ve velmi těžké situaci, když vzniká TOP 09 a mě bylo tedy jasné, že kdyby vyhrál můj protikandidát Jan Březina, takže by do druhého dne s Mirkem Kalouskem spojil s TOP 09 KDU ČSL v jeden blok. A já jsem vždycky byl zastáncem toho, že křesťanská demokracie má být zachována jako samostatná politická strana. Proto jsem tehdy kandidoval, ačkoliv jsem viděl, že to je podruhé a bylo to s komplikacemi, pouze prohráli volby. Já jsem minutu potom odstoupil, takže to bylo všechno velmi složité tehdy. Ale já jsem zastáncem toho udržet lidovou stranu jako samostatnou stranu. Pane Valeši, to je zajímavá myšlenka. Když se podíváme do vlády, tak je pravda, že Marian Jurečka v čele strany nemá teď úplně nejlepší výsledky. Na druhou stranu má také poměrně náročnou agendu a když vláda přijímá a můžu říct i z vlastní zkušenosti, některé nepopulární kroky, konsolidační balíček a podobně, tak je to často Marian Jurečka, kdo přijde do televizního studia vysvětlovat ty kroky. Není to pro něj negativní? Nepoškozuje to KDU ČSL právě to zapojení do koalice spolu, jak už naznačil Cyril Svoboda? Já myslím, že ta odpověď se přesně nabízí. Tam vidím dva problémy. Jednak že je to právě Marian Jurečka, který si ten rezort vybral. Jo, pro mě je to velmi nepochopitelné, protože lidovci přeci museli vědět, že budou-li se konsolidovat veřejné finance, respektive státní rozpočet, tak to budou především sociální výdaje, které budou ořezány. A za situace, kdy základní voličské jádro lidové strany jsou seniori a rodiny s početným počtem dětí, tak samozřejmě tyto skupiny budou těmito škrty poškozeny. A pro mě je to téměř sebevražedná mise, kterou Marian Jurečka bez ohledu na tu nešťastnou kauzu filozofické fakulty vlastně dva roky dělá. Protože on svou jaksi politicky, respektive rozpočtově odpovědnou politikou vlastně páchá genocidu na vlastních voličích. A to odrazem jsou ta 2-3% pro lidovou stranu. Jo, on byl přeci ten, který musel opravdu navrhnout tedy z omezení valorizace a tak dále a tak dále. Čili jestliže právě Marian Jurečka je spojován s touhle agendou, tak pak je samozřejmě otázka, jaký je rozdíl mezi TOP 09, KDU, ČSL nebo ODS. A pak přesně platí to, co říkal Cyril Svoboda, pak KDU už ztratila svůj raison d'être, svůj opodstatnění a musí tedy, nebo dojde k nějakému slučovacímu sjezdu, jako jsme to viděli mezi ODS a KDS. V případě, že by KDU opravdu chtěla volit tu cestu samostatnosti, tak musí ale radikálně změnit svůj program a dokonce se, nebojím říci, nebát se i odejít z vlády, byť by ji třeba podporovala, protože prostě její voliči, pro její voliče je program této vlády nepopulární a v mnoha ohledech tedy sociálně depresivní.